Ahoj, já jsem Naty. Ahoj, já jsem Lia. A my vás vítáme u našeho podcastu s názvem Patálie, ve kterém se bavíme o různých životních patálích, snažíme se vás pobavit, ale zároveň vám přidat něco hodnotnějšího. A dnešní epizoda bude věnovaná holčičím nejistotám. My říkáme vždycky, že nerady používáme anglické výrazy, ale tady je to taky trefný, prostě insecurities a prostě něco, co holky na svém těle trápí, a bude to tedy hlavně vztahované jenom na to tělo, protože nebudeme se tady bavit prostě o tom, když se holky cítí nejistě, nevím, v jakýkoliv situaci, ale čistě na takový detaily na našem těle, který nás můžou ve finále jako znejistit, nebo nemusíme se cítit komfortně v našem těle. A my jsme vlastně už to trochu nakousli, tohle téma, v prvním Girl Talku v intimitě, kde jsme se teda bavili hlavně o prsou a o holení, ale úplně jsme zapomněli, že ještě těch na zdraví. Je to pravda. Že těch nedostatku, nebo já nechci právě používat to slovo nedostatek, protože to nedokonalostí v uvozovkách je daleko víc, takže těm se budeme věnovat teď. Přesně tak, a protože nás asi úplně jako první, když se řeknou nějaký v uvozovkách nedokonalosti na ženském těle, tak jsou právě strie. Myslím si, že to je poměrně dost častý, že se najdou slečny, které ještě v dnešní době jsou nějakým způsobem s tím nespokojený, trápí je to na jejich těle. A já bych začala tím, kdy já jsem si všimla svých prvních strí, a to bylo vlastně v době, kdy já jsem to poprvé dostala, mně se potom měnilo tělo a v průběhu toho měnění se těla jsem samozřejmě se objevil nějaký strie prostě. A vím, že mi v tu dobu bylo kolem 13 let a že jsem z toho byla taková hodně nešťastná, protože u nás v rodině, respektive mámka mi jako dávala trošku tak jako najevo, že strie vlastně nejsou úplně dobrá známka, protože, nebo dobrá věc, protože to ukazuje, že si přibrala, a takže já jsem to brala jako špatnou věc, že tak dobře, tak se mi udělali strie, tak jako přibírám, ale už jako nedávala úplný důraz na to, že to je i hubnutím, že v momentě, kdy člověk jako hodně rychle zhubne, tak jakákoliv se ty strie, změna prostě tak postavím. Se ty strie taky udělají. A vím, že se mi udělali nejdřív na stehnech, kdy to byla mě vždycky. Já to říkám, že mě všechno jde do nohou a do zadku. Mně prostě nikdy nejde nic do břicha, ale vždycky se mi to všechno ukládá tady jako od pasu dolů. No a právě se to prokázalo i jako na těch stehnech, takže teďkon si myslím, že si jich člověk vlastně skoro vůbec ani nevšimne, ale dřív jsem si jich všímala docela hodně. No a další, co se mi udělali strie, tak jsme udělali na boku, jak vlastně je úroveň tý pánve, tak někde tam. A z toho jsem teda byla taky taková docela jako nešťastná, až potom jednoho dne přišel člověk, který to bral jako nějakou moji hezkou nedokonalost a vlastně říkal, že to, se mu to strašně líbí, že to je krásný, koukal na to prostě a fakt mě nějakým způsobem naučil, že na to mít strie není vůbec nic špatného a že naopak, že to je krásná ozdoba těla. Mm-hmm. A ještě teda teďko není to úplně dávno, podle mě tak jako 3/4 roku zpátky, jsem si všimla i takových ministrí na prsou, což mě teda trošičku vyvádí z míry, protože já nechci, aby mi rostly prsa. Já jakoby mám ty svoje maličkatý a je to pro mě takový, nevím, no, úplně na sobě. Myslím si, že by to ke mně ani moc nešlo, kdybych měla jako výraznější větší prsa. A tohle to musím říct, že bylo spojené s tím, že by mi, jako, že mi vyrostly trošičku, nebo že jsem asi přibrala tentokrát, to šlo i do prsou. Ale je to zanedbatelné za normálních okolností, kdybych vám to prso teď ukázala, tak to prostě ani neuvidíte. Takže tak, co ty? Já vlastně ani nevím, kolik mi bylo, když jsem nějak zpozorovala ty strie, ale pamatuju si jako, že si pamatuju ten moment, jako že jsem si jich všimla, ale nevím, kolik mi bylo let. Podle mě to bylo nějak okolo 15, protože já jsem byla jako trošku opožděnější, nebo že si fakt myslím, že do těch 15 jsem byla takhle rovná tyč a až okolo těch 15 vlastně i s příchodem jako měsíčka tady toho jsem se nějak jako začala trochu jako zakulacovat, ale hodně v uvozovkách. Tvarovat. Prostě nějaký ženský tvary, že jsem fakt nebyla tyč. No a
pamatuju si, že prvně se mi ty stryje objevily přesně oblastí pánve, boku, něco takového. Taková ta část těla, která vlastně nevím, jak ji pojmenovat, ale podle mě všichni, jako většina holek ví, co tím myslím. A u mě byl ten problém, že většinou jsou ty stryje takový bílý, že to jsou jako jezvičky, ale já je měla červený. Jako a fakt takový, fakt nehezký. Tak to si pamatuju, že z toho jsem byla hrozně špatná a říkala jsem to jako mamce a teď ona mi to přesně vysvětlovala, že jako to je, když se ta kůže jako trochu vytáhne anebo přesně jako stáhne, že to mají právě jako ženský, když jsou třeba těhotný, že jim že vyroste to bříško, no a pak zase spadne, takže tam se taky ti vytvoří pak ty stryje. A šli jsme s tím i za doktorem, protože právě si jde něco udělat s tím, aby nebyly takhle červený. A on nám doporučil, nebo mě respektive, si to mazat bioilem, což je vlastně ten olejček, který používají právě i těhulky, jako když jim vyroste to břicho, tak aby jim nepopraskalo, jakoby. A takže tím jsem si to mazala a pak ještě vlastně říkal, myslím, že v moment, kdybych jako s tím byla hodně, hodně nespokojená a kdyby to nemizelo to červený, takže je i možnost nějaký jako plastický operace nebo jako, že to snad možná nějakým laserem jde trochu vypálit nebo něco takového. Vím, že jako říkal, že ta možnost je, že si to můžeš aspoň jako, abys to neměl takhle červený, to upravit, ale teď fakt nechci kecat. No, a pak by nějakým způsobem někdy zbělali, vlastně ani nevím jak, prostě najednou z červených stryjí byly bílý stryje a vlastně nikdy jsem se s tím jako netrápila nebo nezažila jsem nějaký moment, kdyby mi někdo to vyčetl nebo mi řekl něco jako ošklivýho na ty stryje, takže vlastně jsem jako toho nikdy žádný velký jako mindráky neměla a to by mě fakt asi jako spíš zajímalo, jestli to je otázka na vás, jako holky asi teda hlavně, ale to taky musíme říct, že to nemá jenom holky, mají to i kluci. Mají stryje a vím, že právě jednou jsem to takhle jako říkala přítelovi, jako já mám kouký stryje a tam on, já mám taky a normálně mi ukazoval a fakt má jako i ve stejných partích, jako mají holky. No a chtěla jsem se vás zeptat, jestli teda vy jako máte problém s tím, že ty stryje máte, jestli vám někdy někdo řekl fakt něco jako nehezkýho na ně, anebo jestli prostě čistě sami od sebe s nima máte problém, protože vlastně já je fakt nevnímám jako něco špatného, tím, jak já jsem hodně světla, tak na mě nejsou jako moc vidět, jo, že fakt musí být dobrý světlo, prostě nějaký určitý světlo, pod kterým jsou vidět. A mám je trochu i na prsou, ale tam jsou úplně zanedbatelný. Tam fakt jako musíš hodně, hodně zkoumat pomalu pod lupou. Počkej. Aby si tam něco viděl, ale tak, no. Takže to by mě fakt zajímalo, jaký máte vy s tím zkušenosti, jestli jste se teda setkali s tím, že vám někdo řekl, že to je hnusný nebo tak a jestli vás nějak poznamenalo. No. Tak jdeme asi ke stream. Potom máme tady další kolonku a to je celulitída. A celulitída je samozřejmě další věc, která slečny trápí. Já nevím, jestli mají kluci celulitídu. Já jsem snad nikdy na klukovi celulitídu neviděla, ale zase je fakt, že já jsem měla vždycky jako takový jako docela jako vysportovaný kluky, takže tam třeba, no. Taky jsem nespozorovala. Ta prdelka je prostě taková. Hladňouka. Bez to, přesně. Takže to se přiznám, že nevím, jestli mají kluci stryje, ale celulitídu. Já jsem to zkoumala nějak posledně, když jsem tam promenádoval bez. Tak jenom. Tak co tam nazdar. Takže, co se týká celulitídy teda, tak jo, že spoustu teda jako slečen to trápí a dokážu to naprosto pochopit, protože přece jenom to je nepříjemný. Myslím si, že celulitída je věc, která se hodně, hodně odráží na sebevědomí. A samozřejmě i já ji mám,
i já jí mám, jsou období, kdy jí mám víc, kdy jí mám míň. Je to hodně o tom, jestli něco dělám, jak moc cvičím, jak moc jím a tak podobně. A dělej se mi i třeba, když se jakoby stisknu stehno a nahromadím si tam tu kůži. Tak tam máš ty tukový ty. Tak to tam je. Ale nějakým způsobem se zase taky postupem času se učím mít to úplně, ale úplně na párku, protože jsem ženská, jsem v nějakých letech. A dneska jsem si uvědomila, že mi táhne na 23, to je strašný. Ale to byla samozřejmě vtip, jo. A nicméně už jsem z toho taková, že asi kdybych byla mladší a věděla bych, že to mám jako vyjezený a že to je způsobený fakt tím, že se nehejbu, tak by mě to trápilo mnohem víc a vím, že i v tu dobu, kdy jsem fakt jako se moc nehejbala a flákala se, tak tam byla víc. Ale Geislerka říká, že, nebo respektive měla to napsané v knížce, kterou vydala, už je to taky nějakou řádku let, že celulitý je vlastně ve výsledku věc světla. Mm-hmm. Že prostě pokud je dobrý světlo, tak tam ta celulitý je míň, když je blbý, tak je tam víc. A je to fakt pravda, je to jako opravdu, že hodně závisí na tom světle. Ale já moc nevím, co k tomu mám říct, nepamatuju si, kdy se mi vyskytla jako úplně poprvé. Vím, že celulitída pro mě není úplně jako takový téma, nebo nemám co k tomu moc říct, protože já vím, jak to moje tělo funguje a mně stačí opravdu, abych začala pořádně makat a ta celulitída tam prostě nebude. No. Já si hlavně myslím, že jako celulitídu v nějaký určitý míře má vlastně každá, jo? Že přesně podle mě ty nejšťastnější to mají jenom, když přesně tu kůži jako zmáčkneš, tak tam mají takový ty hrbolky, ale to si myslím, že mají fakt jako 90% žen. Teď fakt jako možná třeba někdo z vás to nemá vůbec, ale možná myslím si... Možná někdo s nějakýma 2% tuku v těle. Ale myslím si, že to je fakt věc, která se vyskytuje u každý. A já ti vlastně ani nevím, jako čím reálně to fakt vzniká, protože si myslím, že do určitý míry tam hraje velkou, jako, nebo hraje tam prostě roli genetika. Určitě. Že podle mě i můžeš být sebehubenější, sebevysportovanější, ale pokud tvoje maminka, babička měly výraznou celulitídu, tak jí úplně neunikneš. Yes. A ono záleží taky, v jaký míře to je, jo. Když máš jenom trošičku jako taky ty šupinky, nebo já nevím, jak to popsat, prostě takovou tu jemnou, jenom zvrásněný možná to popsat, tu kůži, ale pak jsou i taky ty případy, které mají vyloženě ty dělíky. Jo. A ty máš celulitídu? Heleď, my před sebou jako, totiž s tou jako úplně nechodíme, jako já spíš jako tím, že dost flákám nebo prostě necvičím, tak ho mám jako taky povyslejší tu kůži mám, jo, nemám ji takovou tu vypevněnou, ale nemám přesně vyloženě takový ty džuzny, jo, to nemám. Já mám, když zatnu zadek. Jo, tak, no, tak když zatneš když zadek, zatnu tak zadek, no. tak tam jako jsou, ale no. Když není zatnutý, jasně, všimne si toho asi člověk, jako, ale taky hodně záleží na světle. No. Ale to je podle mě i taky otázka, jestli tohle to kluci vůbec vnímají. Jako reálně... No, to je další věc. Vlastně ani si nevybavu, že by mi někdy jako nějaký kluk řekl, ty máš celulitídu. Vlastně ani jsem z klučičích úst neslyšela slovo celulitída. Možná ani neví, co to je pomalu. Ale mě se, promiň, že se jako... Já si myslím, že my jsme měli poměrně dost štěstí na kluky obecně, že jsme nechodili jako s idiotama, nebo nechodíme s idiotama, co se jako týhle oblasti týká, můžou být třeba trošku máklí v jiných věcech, ale co se týká tohle z toho, tak to je v pohodě. Ale já vím, že jsem se takhle jednou nějak párkrát jednou, vím, že jsem se takhle někdy trápila jako tím, že jsem si všimla, že to je trošku víc vidět, ale ten kluk mě uklidňoval, že vykašle se na to, pane bože, vždyť jako... Mě vždycky kluci říkali, ať už jako můj kluk nebo moji kamarádi klučiči nebo takhle, že pro ně daleko jako víc antisexuální nebo asexuální je, když ta holka to přehnaně řeší. A jo. Když na ní vidějí, že ona to hrozně řeší a je přesně taková jako a zasně to světlo, ať mě prostě nevidíš a nešahej tam na mě, protože tam vím, že mám přesně, já nevím, stryje celulitídu nebo něco. Takže to je pro ně daleko víc jako odpudivý, než ty samotný, že mi se toho reálně fakt jako nevšimnou. Jo? Nebo není to, pokud přesně nechodí s nějakým klukem, který
já nevím, je nějaký bodybuilder možná, nebo někdo, kdo vyloženě se zabývá jako stavbou těla a tady toho a vadilo by mu to, nebo nějaký kulturista, nevím, ale nikdy jsem se s tím nesetkala a právě naopak většinově mi vždycky bylo řečeno, hlavně to prosím tě neřeš, protože to je daleko horší, když to přesně pořád řešíš. Jo, to, že za ním někdy přijdu a řeknu, peníze, mám hnusné pleť, mám hnusný vlasy, tak to je takový to holčičí remcání, když mají prostě blbou náladu, ale jako konstantně se v tom nímrát a rejpat a vlastně ponižovat se před tím klukem na základě tady těch věcí, tak že to je pro ně daleko horší, no. Ale já jsem ještě k té celulitidě chtěla něco říct a už nevím, co to bylo. Jo, že právě spousta podle mě holek, který mají takhle nějak tu celulitidu v nějaký větší míře, tak se můžou dostat do jako hrozně nepříjemné situace, když jako se jí snaží zbavit a nejde jim to. A je to právě, že i dřou ve fitku a všechno, ale právě je tam hrozně důležitý myslet na tu genetiku. A vlastně by mě strašně zajímalo, jak jsou takový ty různý salony, kde ti jako takovýma těma lymfatickýma a tady těma masážem a tohle, co jestli to reálně může jako zredukovat. Hele, nemůže to asi úplně podle mě zredukovat úplně, může to trošku zlepšit, zmírnit. Já jenom, mě napadá, že já jsem, když jsem chodila hodně do sauny, tak jsem si brala lufu sebou. Co to je? To je taková houba a vlastně tou jsem si masírovala v té sauně stehna, zadek, i prsa třeba a takhle. A to by mělo pomáhat, protože já kdybych se připravovala na tuhle epizodu, jakože dělala nějaký research, vyhledávám přesně to, co jsem teď chtěla říct, ale mám takovej dojem, že to je hodně i spojený s nějakým krevním oběhem. Jo, je, určitě. A vlastně tím, že ty masíruješ v té sauně, ty partie, tak jakoby podporuješ proudění té krve a o to je to potom lepší. Mm-hmm. Takže ty máš přihlášený můj Instagram na iPadu? Mám, už jsme to řešili, ty jsi měla půjčený, když jsi měla rozbitej ten mobil a já tam nejsem přihlášená, ale oni, když seš odhláš, nějaký chodí notifikace. Aha, no to nevadí. No nicméně, potom ještě jsem, hodně jsem zkoumala, jako co by teda na to mohlo zabrat, taky zase dřív, když jsem byla jako mladší, a pít hodně vody, no, že prostě, jo, voda, že zavodněnost to hodně podporuje. A já si taky všímám toho, že jsem před menstruací strašně zavodněná, vždycky. Já si přijde, kdybych měla viditelně 5 kilo navíc. Opravdu je to vidět v obličeji, je to prostě vidět na rukou, na nohou, na prsou, všude. Takže to taky jako zavodněnost, tak nějakým způsobem se jako odvodňovat jako v průběhu toho cyklu, to by taky možná jako mohlo zabírat na celulitidu. Ale teďkon, já to neřeším, víte co, já se stejně nikde teďkon nebudu vystavovat, protože máme všechno zavřený. Doma to nikomu nevadí. Mně je to vlastně tak jedno, protože já chodím doma furt v teplákách a nekoukám se na sebe do zrcadla. Takže pro mě to je takový, nevím, no. No, pak tady máme bodík prsa, který jsme teda rozebírali už v intimitě, podle mě docela dost, že tam tomu byla věnovaná celá jedna velká část, takže tady bychom se jim mohli věnovat možná jenom tak jako okrajově, protože ty si říkala, že k tomu něco máš. Jo, ale to je spíš otázka na vás, protože my jsme nějak s holkama v práci kecali a bavili jsme se s jednou s holčinou, že mi vyprávěla, že chce jít na piercingy bradavek. A vlastně já jsem jako si říkala, proč, když to jako bolí a teď jsem z toho byla taková jako překvapená, protože pro mě piercingy v bradavkách vždycky byly jako ozdůbka. A ta holčina mi říkala, že na to nechce jít z důvodu nějaký jako jako estetický. No vlastně ono to možná bude spojený s estetičností. Mm-hmm. Jakože z důvodu z nějakého jako ozdobování se, ale že má vpáčený bradavky. A to je podle mě věc, o který třeba spousta jako holek si ani to neuvědomuje, že by mohly být jako třeba ten případ. Není na tom vůbec nic špatného, myslím si, že prostě co nám tam narostlo, to tam je, tak jako s tím se nedá nic dělat. Ale přivedlo mě to na hrozně takovou jako myšlenku, která mi leží v hlavě. A to je to, že vlastně, holky, jestli někdo na to koukáte a máte piercing v bradavkách, já si to nedokážu představit, jestli prostě, když ty dati propíchnou tu bradavku, tak to znamená, že ti automaticky jako stojí, nebo že už se jako nevrátí do toho původního stavu? Jo, mě to říkala
kamarádka, která právě, už nevím, jestli už na tom byla, anebo to právě měla v plánu, že to snad dostala od někoho k narozeninám. A že přesně na to jde z toho důvodu, že je to i z důvodu toho, když třeba chceš mít jednou dítě a chceš ho kojit, tak když máš ty bradavky jako zapadlý, tak to nejde. A ona právě říkala, že ono, když ti to propíchnou, tak ti ty bradavky prostě stojí, máš je jako vylezlý a tím, že vlastně pod ním vede ten jako drát nebo ten piercing, no, tak ona se jakoby zasekne a nemůže zpátky. No a ty, když ji nosíš třeba, nevím jak dlouho, nějakou určitou tu na dobu, ušnici, ten piercing, tak potom a pak ho vyndáš, takže už by ti jako tak měla zůstat ta bradavka. Ale to jako, to vím, že mi jenom takhle říkala, sama jsem to nějak neskoumala, jako je možný, že taky jedno to prostě by to možná potřebovalo, ale zatím jsem nad tím nepřemýšlela, myslím si, že to budu třeba řešit, až jednou třeba přesně budu chtít mít dítě, nebo tak se zeptám doktorky, jako co si myslí, jestli by to mohl být problém. Já si s tou myšlenkou hraju dost, protože moje stydlivost poslední jako dobu, no ono to trvá už dlouhou dobu, tak už mi přijde, že překračuje všechny meze. Že už mi to jakoby hodně ovlivňuje a nemyslím si, že by to bylo způsobený tím, že bych měla jako kolem sebe špatný lidi, že bych se vedle nich necítila komfortně, to vůbec ne, troufám si říct. Moje stydlivost se třeba projevovala i jako v dvouletém vztahu. Jo, že opravdu tam byly jako momenty, právě co se týká jako té oblasti toho hrudníku, že jsem se jako schovávala, protože jsem prostě nechtěla, mě ten kluk viděl a to jsem zjistila teď nedávno, že vlastně mají lidi ze mě pocit, že jsem taková do větru a že bych se nejradši všude slíkala a že vůbec jako nemám problém se studem nebo se styděním a co se týká těla, ale mám extrémní, je to prostě pro mě brutálně intimní věc a nechci, aby to viděl každej. Je to pro mě fakt takový jako moje schránka. No ale, takže já si právě jako s tou myšlenkou hraju, že by mi mohla pomoct v tom sebevědomí právě jako z toho důvodu, no. Ale nevím, je to takový, teď ani není, kde vám to píchli, že jo, protože mám všechno zavřený. A takže uvidím, no, jako, ale hodně, hodně nad tím přemýšlím, že bych si to nechala propíchnout, no. Myslím si, že by to mohlo pomoct na psychiku trošičku. No tak jo, tak já myslím, že tady ti můžem odprsou. A pak je tady taková jako nejošemetnější položka a to je vzhled toho dole. A zároveň si myslím, že to je pro holky, jakože to hodně řešej. A teď je vlastně otázka, kde k tomu vůbec přišli, k tomu, aby to řešili. Toho dole myslíme prostě tu intimní... Vajajaj. Jony. Já mám ráda slovo vajajaj. Já mám ráda jony. A vlastně, myslím si, že spousta holek třeba odkoukala někde na nějakých filmech pro dospělé, že jak to tam vypadá třeba u jiných holek. A pak se jako dívají na to svoje, co jim bylo naděleno, a vlastně se začnou s tím porovnávat. Začnou říkat, jo, ale vlastně já tady mám takhle úplně na rovinu, prostě má to tam, jsou tam pisky takový dole. No a podle mě spousta holek řeší, jak vlastně jsou jako velký, tvarovaný a tohlensto. A myslím si, že to je taky jako taková jako nejistota mnoho holek, že vlastně tam mají třeba jako jinak než nějaká jako jiná hvězda z nějakého filmu a řešej to a vlastně jsou třeba kvůli tomu nejistý sebou samotnými. Já se přiznám, že já jsem tohle nikdy neřešila a je to asi divný, já nevím, ale psal se rok 2020, únor, a já jsem ještě byla ve škole a poslouchala jsem jeden díl podcastu jednoho nejmenovaného, tím tady neděláme reklamu, a tam se právě bavili jako o spodku. A já jsem to poslouchala a teď se tam jako přirovnávali to jako k hamburgeru a k řízku.
A co je? Yes. A vlastně hamburger bylo to, že to bylo všechno jako schovaný tam nějak. Jakože tak jako to. A řízka bylo, že to vylejzalo. A za prvý mě přišla chuť jak na hamburger, tak na řízek, když jsem to poslouchala. A za druhý, to bylo pro mě v mých 22 letech, no tehdy mi bylo ještě 21, to bylo pro mě poprvé, kdy mě napadlo se podívat, jak vlastně to tam jako máš burger nebo dole řízek. Vypadá. Přesně. A vlastně já jsem nikdy nad tím nepřemýšlela. Nikdy v životě mě prostě nenapadlo jako přemýšlet nad tím, že tam dole to není hezký, nebo že by to mělo vypadat jako jinak, a nebo se mi to tam prostě líbí a jsem s tím spokojená, že ani z toho důvodu mě to jako nenapadlo nad tím nějak přemýšlet, ale vím, že tehdy jsem jako poprvé jsem to nějak jako víc zkoumala, ale jinak vůbec mě nenapadlo, že to holky řeší. Vůbec. Ten vzhled tam dole. No. Obecně, jako vůbec. Celkově. No nevím, ale to podle mě taky hodně, jako hodně pramení, ať už těma filmama pro dospělí, anebo přesně, že narazíš na kluka, nebo jsi s klukem, který tě na to upozorní. A ještě chraň ho ruka páně, ale kdyby řekl něco takového, jako no ta, se kterou jsem byl předtím, tak to tam měla takový a makový, no tak ten by letěl. Ten by vyšel oknem. Ale... Já jsem se teď vzpomněla na to, na díl Sexu ve městě, jak vlastně byla Charlotte na vyšetření a jako s tím tam dole a řekli, že její vagina je v depresi. A teďka ona přišla, prostě zase měli ten jejich kávovej dýchánek a takhle. A teď jim to tam říkala, prostě my vagina is depressed. A teď my se jí začali smát, že jo, jestli s ní půjde na terapii a tak. A přišla tam, myslím, Samantha a právě jí říkala, jako jestli... že se na ní musí víc dívat, nebo něco jako, a ona, jakože Charlotte, já jsem se na ní prostě nikdy nedívala, a teďko, jako Samantha, prostě já se na ní mohla nikdy dívat, a teď ona, jakože, co když bude ošklivá, a teď právě říká, a nediv se, že, no a teď co, nediv, že tvoje vagina je v depresi, prostě. A vlastně nevím, kam se tím chtěla dojít, ale tím, že prostě máme i Patreon Sex ve městě, jak jsem to chtěla říct, že to řešili i v Sexu ve městě, prostě. Já si myslím, že to je docela jako řešící téma. Já teda nevím, jestli to řešíte s holkama vy třeba na víně, když jako se vidíte, ale já vím, že my dvě jsme spolu ještě s Náťou, jsme byli někde chlastat zase. A vím, že jsme, no chlastat, šli jsme do baru si sednout na skliničku vína. A vím, že jsme k tomu došli. A tak asi to bylo, no podle mě, to bylo ještě, vlastně asi to bylo ještě předtím, než jsem slyšela tu epizodu o těch vagínách, jako tam potom. Ale vím, že jsme to taky řešili a že se jako, že s Natkou jste se o tom docela bavila. Já jsem seděla a říkala jsem si, a jak to, já to, a nechápala jsem vůbec, že, a to jsem třeba, já jsem jako odmala vídala na ty holky, protože jsme dělali moderní gymnastiku a převlíkali jsme se před sebou v šatnách, že jo, a taky už jsem viděla pár filmů pro dospělý, jako, takže asi, mám představu jako asi o tom, že ne všichni to mají stejný, jo, jako na rovinu, ale nikdy mě fakt nenapadlo mě jako se jako srovnávat s nima. Já jsem se taky nikdy jako nesrovnávala, že bych viděla nějakou, a to si řekla, tyjo, ta je fakt pěkná, jakou ji chci mít. Vytiskla bych to a běžela za tím doktorem a takhle mi ji upravte, přesně takovou ji chci mít. Ale napadne tě to nad tím přemýšlet. Ale je podle mě fajn to třeba řešit s tím jako svým partnerem a říct mu jako, hele, já nevím, přijde ti to v pohodě. Co myslíš? Já se, když narážíš na partnera, já jsem si vzpomněla, že jsem takhle vlastně dostala jednou kompliment. Takovou pěknou jí máš. No ale jako jo. A pak ještě tam poslala, že jsi příjemná. A já. Díky. No, takže to jsme podle mě tak rozebrali, takový ty nejistoty, o kterých jsme se chtěli dneska bavit. A teďkon bych se ráda přesunula k tomu, jak vlastně tyhle ty mindráky vznikají. A jako první otázku tady mám, že jaký vliv na to mají ty třeba sociální sítě a nějaký porovnávání se a tak.
Protože když se to vezme, tak ty trendy se neustále mění. Jo. Před XY let tady byla Marilyn Monroe, která měla ty fotečky v těch bikinách a v těch plavečkách prostě a měla tam přesně ty velký jako stehna a teď tam byla vidět ta celulitída a byla to ten největší sex symbol. A teďkon máš jako pomalu jeden z největších sex symbolů, nějakou Kendall Jenner, která to má vyhlazený jak kluziště prostě. Když jsi všechno zmínila, Kylie si chtěla říct Jenner, ne Kendall. Jo, Kendall, to je ta, co chodí pro Viktorku, ne? Jo, takhle. Já myslela, že jako narážíš jako na úpravy a jako symboly, no, jako že Kylie, víš, tak jsem se ještě jo, to spletla. Ne, já jsem právě chtěla říct jako nějakou takhle známou modelku, jo, která... Jo, promiň, tak jo, to jsem tak, se nepochopila. No, a myslela jsem to i tím, a tak oni jsou známí obecně, tady ty Kardashianky, že si prostě upravou ty svoje fotky právě, aby, že působí až nereálně. Zrovna teď jsem viděla nějaký video, kde se jako jedna z těch, mě se pletou, natáčela, a myslím, že to byla zrovna ta Kendall, že se právě natáčela jako v zrcadle a jako byla tam jenom v kalhotkách a v podprdě a natáčela se a jako zoomovala to nějak a bylo tam vidět, že to natáčela očividně na nějaký filtr, jako zhubeňovací a jako deformovací, protože v jednu chvíli, jak to právě přizumla, tak to ten filtr nezvládl a najednou jí tam takhle jako by vyskočila část. Ona vlastně to udělala, že ty máš totiž takhle boky, že jo, no, pak máš nějakou takhle tu první vlnu, pak máš děuru a pak máš zadek, že jo. No a ona nějak si vyretušovala tu první vlnu a právě tam bylo vidět, jak to přizumla, jaký to vyskočilo, jaký to zase sletělo zpátky. A to je hrozný. Je to hrozný, je to, a hlavně Kendall je hubená a myslím si, že ta nemá úplně zapotřebí to dělat. Ale samozřejmě modelky furt do určitý míry vstupují do našich životů v tom, že nás to ovlivňuje, že se cítíme jako něco méně. Teď se to ona se to zlepšuje postupem času. To, že to jde zase do dalšího extrému, kdy ty hubený nahrazují jako až moc silnýma ženama. Jako, je prostě, co jsou ty extrémy, ale to je pořád. My vždycky s těma extrémama máme problém, protože proč vlastně nemůžou ukazovat úplně jako tu zlatou střední cestu, víš co, že to je... Jo, no, že to, no ale nicméně, prostě je to buď tak, nebo tak, nic mezi. Ale chtěla jsem říct, že hodně na nás má vliv Instagram a tím, že, jak už jsi zmínila s těma filtrama, my si dneska můžeme vyfiltrovat úplně všechno. Já nevím, jestli jste viděli na mém Instagramu, já jsem tam dávala fotku, jak bych vypadala jako těhotná. Já si troufám říct, že kdybych tuhle fotku přidala do feedu, jako normálně post, tak mi to lidi sežerou. No to si píš, že? Kdyby nevěděli, jak to... A když to jde udělat si těhotenský břicho, tak proč nejde, proč by nešlo naopak, že ještě extrémně se zhubenit. A strašně moc holek a možná i kluku právě potom ztrácí nějakou... představu o té realitě. Přesně, no, přesně tak. A vlastně ty modelky vám, oni vám neukážou, že mají tu celulitídu, že jo? Protože proč by to dělali? Protože by to mohlo stát práci, že jo? Tím, jak to jako no, nastavený, když to tak blbě je řeknu. To, samozřejmě, to se bavíme o té celulitídě, to si myslím především, nebo takových těch obecných věcech, které nějakým způsobem způsobují ty naše insecurities. A to na to má jako extrémní vliv, si troufám říct. Proto je hrozně důležitý, aby se ukazovala i ta druhá stránka. Aby opravdu se... Jaká druhá stránka? No, jako čeho? Že to, že tady je někdo a má vyretušovaný všechno, Tak to není. Tak pojďme ukázat, že máme taky strie. Jo, to přesně třeba, jak jsme přidávali v létě fotku ještě z maci, z bazénu. Máme tam prostě strie a lidi by mohli říct, ale taky by si mohli rýpnout, jo, že třeba no, vám se to jako říká, vy jste přece jako všichni hubený a tohle, ale tady se momentálně jakoby úplně nebavíme. Ale co je na tom špatného, víš? Ale to je další věc, že... To je, no... Jako... Mně přijde, že
ty lidi mají jako ve zvyku, že všechno je tak nějak jako špatně, že se jako nikomu nezavděčí, že když přesně jako řekneš, já nevím, že jsi měla špatný den, protože ti něco nevyšlo, tak se na tebe můžou ty lidi sesypat. Ale tady jsou prostě lidi, kteří přicházejí ve životy, jak si můžeš stěžovat, víš? Nebo jako, a takhle to myslím, že obecně ty lidi mají jako vždycky tendence jako ti tě poučovat a říkat ti jako, no ale ty jsi nezažila tohle, takže víš vlastně úplný hovno. No já jsem ještě takhle, to, ono to k tomu asi moc nepatří, ale jsem si vzpomněla na jednu nějaký komentář, že no vám se to jako říká, nebo vám se to říká mluvit o obezitě a o jako tloušce lidí, když vy jste obě dvě hubený. A dost často se jako setkávám s něčím takovýmhle, že jako, no, tak to se ti to říká, ale ano, mně se to možná do určitý míry říká, protože já jsem 16 let makala tak tvrdě, abych prostě měla postavu, jakou mám. Jo, a jakože já jsem si to nevyležela na gauči, já jsem to nedostala geneticky. A to mi přijde hrozně, jako, je mi to líto, že jako tohle si pak taky lidi jako neudomá. Ale teď se zacházím zase do něčeho úplně jako jiného. Možná to ne, je jako šílený vlastně ty sociální sítě. Já si pamatuju, že takhle jsem projížděla Instastories a jak už ti nafrcali už i reklamy, že jo, do Instastories, že máš někoho, někoho reklama, tak. Takže mi tam normálně Instagram podsouvá a to jsem i jako schválně kvůli tomu otevřela, že mi ta reklama vyskočila. A bylo to přesně jako aplikace takhle na úpravu toho těla. A ty jsi tam mohl normálně hodit ten six-pack prostě na sebe, takhle se zúžit ten pas, úplně nerealisticky, jakože normálně bys takový pas nikdy mít nemohla, by si musela vysekat žebra, aby to šlo, jo? A úplně říkám, ty ve, co to je prostě, můžeš tam ten zadek nadzvednout, že jo? A všechny tyhle věci. A fakt už se jenom pak říkáš, jaký psycho to je, že... Fakt na tom Instagramu můžeš ze sebe udělat úplně, ale úplně jinýho člověka, než jakým reálně seš, jo, že... Jedna věc je umět skrývat svoje křivky tělo a obecně nějak jako to, jak vypadáte oblečením, ale to už asi není trendy. No. Teďkon se to musí upravit všechno v aplikacích a to je další věc, prostě všechny tyhle věci mají strašný vliv na nás všechny. Myslím si, že, nebo na mě asi tolik ne, na tebe asi taky tolik ne, ale pozastaví se u toho člověka. Pak čemu mám opravdu teda věřit? Vypadá ta holka takhle, nebo vypadá teda takhle? A mě baví hodně na Instagramu, jmenuje se to, myslím, že Celebs Plastic, nebo Celeb Plastics, a tam je pěkně ukázaný, jako co všechno mají. A potom je ještě jeden. A ten vám, já to pak najdu na linku, to když tak dolů do popisku. A tam taky se ukazuje, jak si právě takhle slavní lidi, modelky třeba, nebo nějaký jako youtuberky, instagramerky a tohle, jak si právě upravují ty fotky. Ale jsou tam i Kendall Jenner, no, Kylie jasně, a podobně, no. Všichni tohle. Tak je to takovej dobrý... Ale to si dobrý... jenom říká, že to jsou přesně ty lidi, kteří to jako reálně nemají zapotřebí, nebo možná právě mám pocit, že to nemají zapotřebí, protože to mají všechno takhle vyfiltrovaný, ale neříkej mi, že modelka, která chodí pro Victoria's Secret, který jako vždycky byly braný jako ty s těma nejvíc dokonalýma postavama, když chodili tyhle přehlídky, ty nejvíc vychrtlí, nejvíc hubený a tohle. Takže, ale to je taky vlastně otázka, jestli ve finále tady ty holky, který třeba většinově jsou braní jako ty perfektní, jako ten teda ideál, tak jestli oni sami nemají ty komplexy úplně největší, jo, když musí reálně si takovýmhle stylem ty těla upravovat, přičemž reálně ty, jako, ty žiješ v tom, že už tak, jak jsou prostě dokonalí a oni stejně si jako v těch filtrech to musí ještě vylepšit. No ale tak jako... To podle mě je úplně jasná odpověď, jako v momentě, kdy ty máš potřebu upravovat si fotky a formovat si tam jinak ksicht, zvětšovat si oči, rty, zmenšovat si nos, zmenšovat si pás, zvětšovat si prsa, tak jako evidentně máš problém a komplex. Jako já si nepamatuju, že bych někdy nějakou fotku editovala takovýmhle způsobem. V životě. Já vím, že dobře, jednou jsem si to zařešila jsem. Zahradník mě líbal. Jednou, a to jsem ti posílala, jsem si vyretušovala jeden obrovitánský pupínek na čele, nebo mezi očima. Tak, třetí oko. Tak to se přiznávám, to jsem udělala, ale mě by byla hanba,
Kdybych si dávala fotky na Instagram a měla je upravovaný, nemám, jsou tam jenom jako klasický filtr jako barvy, všechno je to real, jo, věřte mi. Tak mě by byla hamba, kdybych tam takhle postovala prostě, že mám přesně sixpack, víš co, a prsa, ty jo, trojky, a pak by mě někdo potkal na koupališti na Slávy, ty vole. A já měla vanu, jo, prostě měla jsem, neměla jsem žádný prsa. Jo, jako úplně by se to neschodovalo s tím, mě bylo trapně. Jakože fakt, Já bych ani nemohla vylíst jako ven, že bych prostě byla asi měla schýz, jako abych někoho nepotkala, a jako teď stačí strašně málo k tomu, aby se takovýhle věci provalily. Stačí, aby se ti takhle za tebou něco kroutilo, víš co. A to bych si fakt pak připadala, jako kdyby mě jako toho někdo přistihl, bych si říkala, tyhle, tak teď jsem ještě zoufalejc, než kdybych tam tu fotku dala v tom originále, že jo. Naopak, v tom originále by aspoň lidi ocenili, wow, ok, dobrý, ona prostě asi je se sebou v pohodě, ukazuje to na tom internetu, protože i to je opravdu potřeba, jako. Já jsem si teďkon vzpomněla ještě rychle, že jsem byla zase nějak na Instagramu a já sledu tu Andrejku Kalousovou a ta mě třeba přijde úplně nádherná, ta je fakt jako krásná holka. Já. A měla tam nějaký jako mluvící Instastories a já jsem si přesně říkala, že to je krásná a tohle to. A pak jsem si všimla, že má nějaký jako filtr, protože jak je to ten Instagram napíše, že byl použit ten. Tak jsem se ho schválně zkusila, protože mě zajímalo, jako do jaký míry jí to upravilo, protože mě tam působilo úplně nádherně. No a teď jsem to zkusila a to bylo přesně. Řasy, ty vole, ti to vytáhlo, držku ti to vytáhlo, ksich ti to jako vyblendilo, že jo, nebo prostě jako zjemnilo. A bych říkala, tyjo, ale že taková holka to má taky zapotřebí, víš, protože třeba když jsem se viděla s tím filtrem, to se připadala jak největší umělá barbína. Ale to fakt, jako jsem si, já to chápu, jo, jsou to přesně ty Instastories filtry, ale úplně mě vyděsilo, že vlastně nejdřív jsem si fakt myslela, že tak, jak vypadá těch stories, tak je opravdu takhle přirozeně. Jo. A až když jsem si na sobě samotný zkusila ten filtr, co ona tam na sobě měla, tak jsem říkala, aha, tak to asi jako není reálný. Hele, já trošičku rozlišuju filtry, protože je rozdíl, když si přesně uděláš jako fotku na ten Instagram do toho jako příspěvek a teď si to tam přesně celý upravíš, a je asi rozdíl, když třeba jednoho dne, nevím, dám příklad, potřebuješ nahrát nějaký stories, který máš třeba dopředu daný, protože se týká spolupráce, jo, tak a ten den zrovna ti to úplně jako nesluší a nevypadáš zrovna tak jako reprezentativně, tak v tomhle případě to třeba jako chápu, že si tam nějaký filtřík dáš, jo, jakože na ty mluvený stories, ale taky je podle mě důležitý jako nejet v těch filtrech pořád. Já jsem teď koukala nějak nedávno na Plačkovou, protože mě baví sledovat, a já jsem teda byla jako mírně v šoku, protože mě ta ženská baví, je prostě příjem jako, že se s ničím moc úplně nesere, ale a ona se teďko nechávala dělat nějaký nový ty výplně a byla na nějaký speciální klinice a tak podobně. A já vím, že jsem jako čekala, že to teda jako ukáže na tom Instagramu, když už teda na ty úpravy šla, jako to, bylo to tak nutné, tak ať se teda jako předvede. A ona každý jedno story stejně nahrává s filtrama. A takže chci tím říct, že já nemám opravdu jako problém, sama občas si tam dám nějaký ten jako filtříček na úpravu, nebo jestli z toho někdy dělám prdel, ale jako jedna věc je to mít jednou za čas a druhá věc je to mít jako furt. A to si pak říkám, tak když ona má potřebu mít taky ten filtr, tak proč chodila na ty úpravy? Víš, jakože... No jasný. Jako nedává mi to smysl, ale furt mě baví sledovat. Takže... Já si ale myslím, že ty filtry jsou, jako tady, teď mluvím o těch Instastories filtrech, nemluvím o filtrech přesně barevných, když si upravuješ fotku, ale mluvím o také těch přesně, který ti nafouknou tu držku, ty řasy ti zvednou, že jo, nos ti zúžej, jo, takový tenhle ty filtry na Instastories. Tak podle mě to jejich největší nebezpečí je v tom, ne, že ty vidíš ty holky, jak se jako natáčí na ty stories a mluví tam a vidíš je takhle, jak vypadají. Ale pro mě osobně třeba je nejtěžší se jako udržet a vlastně nemít za sebe depky v moment, kdy tam ten filtr nemáš. Si vyzkouším nějaký ten filtr a vidím, jak vypadám a pak ho vypnu.
Yes, protože tam máš hrozně vidět ten rozdíl, jako jak to máš instantně, že máš, jako vidíš sebe, zapneš ten filtr, teď se tam vidíš prostě ty řasy dlouhý, ta držka na folu, krásná, a teď ho jenom vypneš a najednou puf, a takhle ti vyjede ten ksicht, takhle ti oči ty zmenší a tak. A to vím, že to teda pro mě bylo vždycky, nebo je hrozně nepříjemný, mm-hmm. a tak to radši vůbec nedělám, protože vím, že to by pro mě možná mohla být jako cesta do pekel, že to bych se možná, a myslím si, že to je i ten důvod, proč třeba některé ty holky, jakmile začnou používat ty filtry, tak už pak nejsou schopný dávat je tam bez toho filtru, protože tam už vidějí ten skok a už si tak jako zvykli na to, že tam mají přes sebe tohle a jsou tam ty vyfintěný, ty krásný, že když, tak už to nejsou schopný prostě používat. Jo, určitě no. Je to hrozný ten Instagram, jako fakt dobrý sluha, špatný pán, jako s ohněm, vždycky se tam můžeš spálit a může ti to dát hrozný mindráky a vlastně jsem asi hrozně ráda, že nějakým způsobem tam nemám nic, nebo nemám na tom, že mě to jako nějak neovlivnilo, jo, tím, že si vždycky přesně říkám, hele, tohle nemusí být reálný, jako buď v klidu no, a tak. Jasně. Ale další jako věc, co se k tady tomu pojí, když půjdeme pryč od těch sociálních sítí, tak jsou, jako je realita, která nás taky může takhle poznamenat. Mm-hmm. A já si myslím, že ta realita může být, může spočívat právě v tom, že vám někdo něco řekne. A já třeba vím, že pro mě je hrozně citlivý, když vidím, že kluk komentuje cizí holku, ať už je ta holka nahá, když se třeba, hlejte se, je pořad, jmenuje se to Naked Attraction a tam prostě lidi jsou nahatý, tam vlastně stojí v takovém boxíku, ten boxík se furt odsouvá, první, co vy vidíte, je prostě jejich jako... Pipina. No, nebo klučičí ork, přesně. Díky. A vlastně je to založený právě jako na té nahotě. No a pro mě je fakt jako... Já říkám, já jsem tam dole se uspokojená, já to nebudu měnit, nechci to měnit, ale samozřejmě mám nějaké svoje mindráky v jiných oblastech a je to pro mě hrozně jako těžký a nepříjemný, když slyším, že ten kluk se nějak jako třeba vyjádří o té holce, která tam právě stojí nahatá v tom boxu, že třeba to tam dole má hrozný, ošklivý. A to je podle mě častokrát si to úplně neuvědomují ty kluci. Nemyslím si, že by to dělali jako schválně. Že přece komentují jinou holku, tak jak by tě to mohlo ovlivnit, ale myslím si, že dost často se může stát, že naopak ta holka začne si říkat, ježiš, a co když teda já se mu taky nelíbím, co když moje prsa nejsou pro ně tak hezký, co když moje pipina taky není prostě tak hezká, jako on by si představoval. A netýká se to samozřejmě jenom prsou a spodku, ale týká se to všeho. A je to hrozně, hrozně těžký, si myslím, budu mluvit hlavně za holky. Když takhle jako kluk okomentuje někoho a vlastně můžeme se to strašně snadno jako obrátit na sebe a můžeme se tím potom i dost jako řídit a možná to hodně ovlivňovat. Já bych možná tady to směřovala přímo na kluky, pokud na nás nějaký kluci koukají. A vím, že jo, protože vždycky jste snad i nejaktivnější komentátoři. Tak prosím, nedělejte to. Jakože když jste s holkou, svojí holkou, tak se snažte fakt jako nekomentovat jiný holky. Ať už v dobrým nebo špatným. Vlastně nevím, co je horší, jestli jako před tou svojí holkou říct jako tady ta holka, co vidím na tom Instagramu nebo v tom reálném životě, má pěkný prsa a nebo i to, ježiš, tady ta přibrala. Jo, není to, podle mě jako žádný holce to není příjemný, takže pokud naše podcasty sledujete z toho důvodu, abyste se přiučili něco nového o ženách a o holkách a co máme rádi, co nemáme rádi, tak tohle nemáme rádi. No. Takže to je jenom takový reminder. Ale, já jsem taky chtěla říct to, že vlastně taky jsem se setkala s tím, že klučina vedle mě začal dělat takový to, že já nevím přesně, buď byl jako na Instagramu, nebo mluvil o nějaký jako mojí kamarádce tenkrát, nebo něco takového a přesně by to bylo jako, tyjo, ta nějak přibrala, ne, ta byla hubenější, anebo
No, nejčastěji starý tím. A já vždycky tady těch je úplně v pohodě ta holka, nebo jo, anebo to bylo přesně nějaká holka jako na Instagram, která měla úplně normální, fakt to byla ta normální postava, podle mě, která by se měla tak ukazovat, ne ten extrém, ten, fakt ten zlatý střed. A on, to je nějaká jako přitělené. A je úplně, ty vole. Ty vole, kamarád, nikdy nebude, nemůžeš mít vždycky holku, ty vole, která jak Kendall Jenner. Přesně. No, je to, já třeba, já jako zase chci se trochu těch kluků zastat, protože oni to přesně nemyslí, aby nám ublížili, jim to ani to nedojde. Jo, ale jim to jenom jako připomínám, no, že to můžu takhle má to, má to vliv, má to vliv, jakmile začnete komentovat tělo nějaký jiný holky, ať už teda v dobrém nebo špatném, tak si myslím, že ta vaše z toho může převzít, že aha, dobře. Protože podle mě ty kluci si třeba neuvědomí to, že ta holka si může, může mít pocit, že má stejnou postavu, jak ta holka, kterou třeba on okomentoval. Yes. A v tom je ten problém, že vlastně, když nějaký kluk je s váma a řekne vám, ježíš, ta nějak přibrala, nebo tyjo, ta je nějaká oplácená. A vy se na tu samou fotku díváte a ty říkáte, tyjo, ale já mám vlastně jako stejnou postavu, jak ona, jo. A i když třeba nemáte, nikdo nemá nikdy stejnou postavu, jak někdo jiný, jo. Ale je to jako to podobenství, to cca. Tak si to ta holka může stáhnout jako strašně snadno na sebe a jako není to dobrý, no. Není to dobrý, myslím si, že ve finále, když je to, když se jedná o vaší přítelkyni, je to pravda, tak na to můžete ve finále jako zaplakat jenom vy, protože přesně pak budete mít tu nejistou holku, která se před vám bude schovávat v té tmě, protože si bude říkat, jen on vlastně řekl, že si mu tohle to nelíbí, tak já se mu nebudu ukazovat, protože já jsem vlastně asi taky taková, takže dějte to. Takže tak. Já doufám, že si kluci jako z těch grotolků vždycky něco odnesou. Jo, no to nám taky dejte vědět. Jakože fakt by mě třeba zajímalo, jestli je reálně nějaký kluk, který jako pravidelně nebo nějak jako aspoň jsem tam, poslouchá Patálie a třeba má svoji slečnu a třeba jako dostal nějaký nový vhled a třeba začal nějaký věci dělat jako jinak. A jestli to třeba ta slečna ocenila a řekla si, ty jo, jak to, že jsi to přestal dělat. Když tak děkovný zprávy můžete psát na naše Instagramy, slečny. Ne, nicméně, já bych to asi dneska utnula. Já si myslím, že jsme, jako drželi jsme se tématu, pak jsme se od něj trošku odklonili, ale asi jsme ve výsledku tak nějak jako to spátrali, tak nějak jsme to tam tak jako poslali. Já už jsem docela jako vyřízená po všema. Takže tak nicméně my děkujeme, že jste to doposlouchali až sem. Budeme rádi, když nám dáte vědět, co bychom třeba mohli zlepšit, nebo co se vám zase naopak líbí. A mimo to budeme rádi, když nás podpoříte na Patreonu. Teď je vás tam aktuálně 36 a je to hrozně hezký. Jo, a když vás tam bude 300, tak uděláme super čupr merch, který jste ještě v životě neviděli. Posadíte se z ní na prdel všichni. Přesně. Ne, budeme rádi za každou vaši podporu, když tak máme i PayPal v popisku videa. Takže tak. A budeme rádi, jenom když budete nás koukat, komentovat, lajkovat a dávat nám jakoukoliv zpětnou vazbu, protože ta je taky extrémně důležitá. Yes. Tak jo. Tak se mějte moc hezky. Ahoj.